Takže čuzi, jmenuje Skorpice, dnes jsem si právě připravil hru Team Fortress 2. Ale nejsem tu sám, jsem tu s Lightem v CZ. Takže čau lidi, jmenuji Lighty CZ a dneska tady budu se Skorpím hrát. Jo. Ale já si vysvětlil, že mám jenom trošku hlas to hru, tak já si ji zeslavím. Vysvětlil nám, o co tady dneska bude. Se tato série, si to dá, můžeme brát jako série, se budeme jmenovat TF Arena. To což znamená, že půjdeme do arény a budeme se mlátit bílý zbraněma. 3 kola za skauty, kdo vyhraje, tak prostě 1 bod a takhle se to bude sčítat. Kdyby to bylo nějaké epické zabití, tak dáme třeba 2 body, to se rozhodneme. Ale když bych já třeba prohrál a chtěl bych odvetu, tak vyzvu Lightka a ten to bude natáčet na svůj kanál a takhle se rozhodne. To bude jenom 1 odveta, a kdo definitivně vyhrál. Takže já už jdu do arény. No, to si dáváš na čas teda. No, toto tady máš. Tak pojďme, každý do svého ringu. Počkat. Dobrý, do svého, co to je, nevím, prožek. Počkej, no, asi. Můžeme začít. Čiky? Ještě ne? Odpočítali. Asi jenom dám klavesice a tise. A ty máš hrab asasina, jo ty. Tak krvácení. Počkej, šok jo. Mám sekáček. No, tak můžeme. Ale to začít. Není to, to máš jako sekundární. Jako toto. Však jo, ale je to mílý. Tak tu, tak. 1, 2, 3, teď. Soprano. Ne, pasem. Ježíši, mě mrdne telefon. Čeky. Tak, jsem tu. Omlouvám se za telefon. Doufám, že tento se mi do toho nebude srát. No právě. No tak pojď do rožku. Jdu doplnit hápka, ty máš to ve. Tak jo. Hop. Já si těším, ty já tam nechci jít, on tam je, tak jdi tam, naproti mě. No. Raz. Tak 3. No tak ty. 2, 1, teď. Ne, ty šeš. No tak sekáček, ty vole, krvácení, na to ti jebu. Ale to je hnusný, tak jako to není milý. Je to milý. Ale je to sekundární, to taky po tebe můžu házet. No tak si to vím, ale furt je to milý, nemůžu s ním střílet. No tady je, ty jsi ty. Pojď, beru 1-0. 3. Já jsem už... Krize. Tady tento je hajzl, tento mě furt zabí. Ne, ne. Jsi taky zajdu pro to. Božinku. Tak. Tady ten? Jo, to je teď spy, tady je úplně debent. Aspoň. Tady, jsem teď vyšel. 3, 2, 1, teď. Super. No pojď, ne, co to bylo? Sekáček. Jaký to je? To nemůže! Jaký to je? Hnusný. Wuuu, 1-1. Dobrá trefa. Pěkně, pěkně. Tak jo, takže teď už to bylo 2 a teď je poslední kolo. Mezi scoutama, pak si... 1-1 to je. Teď poslední kolo za scouty. Jo, nikdo nemá bod. No má, každý 1 bod. Jo, vlastně jo, každý 1 bod a teď se rozhodne. Se rozhodne, teď jestli budu mít já 3 body, to jsi ty? Ale počkej, ještě ti něco řeknu, to jsem já. Tohle jsem já, tady. Ještě ti něco řeknu, když se zabijeme oba dva na zájem, počítá se to... Jako nic. Jako kdo koho zabil dřív, nebo jako... Ne, jako nic. Jo, dobře, tak jo, 3. A vynuluje se to. Ty vole, já si já vždycky do toho naskočím. Kde seš? Ty vado, to vyhráváš, kámo. 40 HP, myslím, že to není vela. Vela, 40 je vela. Ne, kurta. Ne, nechci toto, chci toto. Mám 9 HP. Jo! Takže vedu 2 body, ty 1.
ty jsi měl pirápek, děláš. Já jsem dělal pirápek, já si teď beru toho. Chci asi na menší citlivost zmíšit tuto. Tak jo, teď soldiery. Já si vyberu. Tak počkej, tak to si vezmu lepší zbraň než já to, taky. To si vezmu tady moji milovanou Half za to jíči, ta je na to dobrá. Ta je na mílí úplně skvělá. Ty myslíš takový ten krumpeř s tou krví, že? Ne, myslím toto. Oooo, tak to bude souboj. Tak jo, teď já. Tři, no, tak jo. Dva, jedna, teď. Tak jeden boj. Hej, to na zádech, ne, to tě healuje. Já to mám taky? To mi healuje. Já to mám, já, ne, no to. Tak ty se to sundej, jdi se to sundá, to tě healuje. Za dva. No nebo že ty nevíš co chceš, to je jedno, tak si tam dám třeba gunboats, no. Tak. Tě tady je docela plno. Diváci, tři, dva, jedna, teď. Jedna, takže už já mám, to si pak zestřívám, budu tam dávat ty body, takže teď jsem vyhrál, to bylo ledost krutý, kámo. Ty jsi za ní neprd. Ty jsi za ní nepšouk, takový headshot, kámo. Ok, tak jo. Tak jo, teď já raz, dva, tři, teď. Pojď. Over here. NINJA! Tady na mě zkoušíš jako, na mě nemáš! Tak stačí jedna rána, dobře. Ty, tak jo. Pěkný. Pěkný. Tak, jedna jedna, teď se rozhodne. Tak v tomto jedna jedna. No, medic. No tak jdi do druhé strany. To je takový, tyjo. Úplně hnusný. Raz. Tři. Hej, on tě bude healovat, no, jestli tě bude healovat. Ne, nebude. Odstartuj. Raz, dva, tři, teď. Jestli tě healne, tak to přeruším. Mám havzo tečí od krve. Oh, takový ninja. Jo! Ne. Dobře, tak, dva jedna. Takže ty máš... Druhý bod. Tak jo, že? Teď jo, ale to se pak sečte, za každou smrt dáme vždycky jeden bod. Teď Pyro, to bylo třikrát, tak teď Pyro. Vezmu za Pyro, no, co by bylo dobrý. Já vím. Vím, tak, super. Co si bereš ty? Uvidíš. Hammer time! Jaký mám. Hammer time. Tak jo, raz, okay. Dva, tři, dva, jedna, teď. Pojď, ne? HAMMER TIME! Au, oh, fuck! HAMMER TIME! HAMMER TIME! What? HAMMER TIME! HAMMER TIME! To nejdeš, já jsem tě třikrát aspoň strefil a ty jsi... Ty jsi mě ani jednou netrefil, kámo. Až ten poslední hit. Tak jo, jedna. A nesmíš si doplnit do hátka. Co musíš ho doplnit? Víš, já ještě si nedoplňuj. To nebylo řečeno každý, jo. Tak pojď hraz. 3, 2, 1, teď. HAMMER TIME! Já jsem prostě tebou pro... Au. Au, to... Já jsem tě... Zapadá ti to nějak nejde. Já jsem tě... A tobě to nic neubralo. No teď vůbec. Lol. Tak ale ty jsi vůbec zatrefil v mém pohledu, to uvidíš, že jsem se vyhal. Tak jo, už tam jdeš. Dobře, tři, dva, jedna, teď. Poslední kolo, kam? Teď se sekl, teď jsem viděl. No já se prostě, já se laguju, já do tebe prostě vrazím a já se lagnu. Teď tě vyhýloval, bastard. To nevadí. Tak já budu s tím žít. Kale, když tě hýluje, tak když ti dal hýlovací šipku. Teď to vyhraješ, protože on tě nahýloval. No to je jedno, stejně to vyhraješ ty. No, vidíš, protože já to za první čtyři, ne, první tři klasy neumím, což je Scout, Soldier a Pyro na míli. Já to umím od Demomana. Tak vidíme, tak jo. Pak Cinti. Tak ty Demoman. Snipe, Spy. No, tak třeba Spy, mrtvej. Bereme Demomana jako i Charge?
Ne. To by si dával kritikali, chápeš mě, ne? Takže to ne, demovano ne. Tak pojď. S chargem. No to ti jebo, odbouchni to. No ty máš granát, ne, hochu. Tak to tě, to mě to taky úplně domíčené, a zbyde mi 15 zápek, tak pojď, bude prdel. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Počkej, jak se to říká? Co? Abba Hussein, když co zařvou ty dementi, když se odbouchnou. Oh, pojď, ne? Já mám strašně málo, když jsem to říkal. Já si nemůžu doplňovat hápka, víš, já mám 24, takže teď si musím dávat bacha, teď si musím dávat majdla. Tak si jdi doplnit. No tak jo, já si jdu doplnit, to nebylo řečeno, že si nemůžem doplňovat hápka, takže jo, jdu si doplnit. Tak. A ať je to fair. Já vím, co si asi beru na tebe. Možná to bude trochu svinárský, ale... Ups. Merario. Jo, už tam letím. Tak, co si na tebe vezmu? Jo, už tohle si na tebe vezmu, doufám, že to nemáš. No tak ale! Kokos. 3, 2, 1, teď. Jak to, že víš, co si vezmu? Já nevím, já jsem se to vzal první, já jsem tu vstal. Ups, 19 zápek. Aaaa, kritik, dobře ty. Takže 1-1. Poslední kolo rozhoduje. Já přemýšlím, jestli to máme jako počítat jako v bodech, jako, nebo že by se to vynulovalo, když tady dáme každý. Já to asi budu počítat v bodech, že se to bude sčítat. Však jo, však ty máš teďka 2-3 body máš. No asi jo. Já mám 0. Já mám 0, mě to nějak dneska nejde, no. To se pak sečte, kolikrát ty jsi mě zabil. Já bych se musel roztrénovat. Já jsem TF nehrál asi 3 týdny, takže nemachuj. Já jsem TFko nehrál týden. No vidíš, tak jo. No ale, pak tě výzvu, jestli program, to se neboj. 3, 2... A bude to podle mojí pravidel, 3, 2, 1, teď. Budou všechny stejné. Tak jako samozřejmě za tebou nebudu běhat se sekerou, když ty budeš mít třeba na mě vypadní granátome, tak jako. Poslední! Neměj mi počky! Jdeš si vyplamíš! Ty vole. To je tvůj problém. Dementní myš. Se vyplamíš, ale. Vyhrál jsem, 2-1. Ale vypla se ti, a sekl si mě, ale. Vypla se ti a ty si mě sekl. No. Ale dobře mi nešlo video, tak heavy. Heavy, jo počkej, heavy vlastně, že? Co si na tebe vezmu? A Holiday Punch se nesmí, ode. Proč? No tak tyho, z Holiday Punch to by bylo... Tak si ho vem taky. Kdo první dá kritik, tak jedno kolo budeme mít Holiday Punch, pak se to změní. O, dobře no, tak jo. To seš ty? To seš, kde seš? Ne, to tam dobré. Nějaký divusák. Where are you? Jsem tady, ale já se bojím té gibuse. Kde? Tady tato ona všichni zabila. Tento? Jo, ta hevina. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Já se sněl, ale já nevidím, že bych se smál. Dobře. No víš co, já si ty holiny panča si nechám. Tak to bylo pěkné. Jo, tak já si jedu změnit. No, tak ale mě healuje, jak to mám dělat? Medic, no heal me, please. Medic, no heal me. Jo, počkej, až ti hápko klesnou. Tak jako! Ne, tak on ti pomohl, aby ti klesli. Jo, jasně, jebne mě za všechny. Takže já mám 2 body. Ne, já mám 1 bod. Toto teďka se pak sečte.
Jo, v tom to máš jerem. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. To ti dává boost k rychlosti, ne? Teď poslední rána rozhodne, kámo. Ne, já jsem blbec. Jsem moc pozdě, ok, jo. Nevadí, jedna jedna. Totiž nemám jiný rukavice, víš? No jako mám, ale ty mě zrychlují, to by nebylo fér vůči tobě. 3, 2, 1, teď. Je, mě někdo napsal. To ignoruj. Hej, to bude rychlý. Ty mi dáváš nějaký kryty. Ani jedno z ně nehit, tak jo. Heavy už byl, tak inženýr. To mě zajímá, co se na něčího vezmu, to jo. Já nemám ten krvající si tento noc. Ten by se ani... Co si beru tato? Tak jo, inženýr. Jo, počkej, já jsem jenom odepisoval, ne, si myslím. Na to je. Teď natáčíme. Tak co si vezmu? Řevši si tady na centrinu. No, to je takhle. Takhle. Ježíš. Stop. Dělá, co chtěl. Tak dělej. Máš to stoplý? Ne. No. Tak, jsem zpátky a budeme tady fightit. Jedna. Teď. Taky stejná volba. O tak, ale co to bylo? Nevím. Očividně jsem tě bouchl, nezdá se ti. On tě healuje, ne, to prdím, já se jdu pro hápka. Ne, je ten neger to, hitnul. Ne, to... pojď si taky pro hápka, uděláme to znova, že on tě healoval. Je ten neger hitnul. Ty rasista. No to je bez rasismu samozřejmě, jo, to berte. Žádný rasismus se nedělá. Počkej, já jenom si zatauntuju. Tak já už jdu teď hned, pojď. Nice. Ty máš fed inženýra? Tak. Jo. Ty máš fakt nějaký logy. Mám no. Pojď, pojď, pojď. Naaaa, kluci. To dneska nějak nejde. Jedna já, takhle. Jo. Mě laplo. Dělej, ježíš, nemám za 20 HP, to bylo to. Za 50. A mě zabil. Musel napsat ani nez... No heal me please, no heal me. Derek, no heal me. Ty tam máš dispenser, tak já taky. Jsem se tady jenom postavil vždyť stejnak, jenom abysme se když mohli healovat, když abysme museli chodit. Medic, no heal me please. To co mám s ním dělat? No žijel někdo jiný. Tak jdeš? Pojď. On mě healuje. Stačí napsat. Tak já pojď. A počkáme až ty tvoje hápka klesnou, jo, protože... No 107, hej, oni mi klesají nějak rapidně. 160, 157. What? Jo, 150 jen to. No teď mě hit, to někde zase. Super. Tak já se jako healnu, tady už moc lidí. Tak pojď do té druhé arény. Jo, myslíš tam tu, jo? Tak pojď. Jsem mě. Jo, tím není nikdo, to je fajn. Tak jo. Tak jo. Počkej, já slyším ten dispenser.
Tak já taky. Můžeme jít na to. Každý do svého rohu. Tady se mi nechce přebíhat, už pojď do mě. No, 3, 2, 1, 1. Hej, to by ty... Až uvidíš, jak se sekáš na záznamu. Teď já jsem, teď si byl ode mě daleko, ale trfil mě, nevím jak. Stává. Se, tyjo, ty jsi toastovač. Toto bylo ještě jedno? Já teď je to 1-1. Naposledy. Jo, jsem tu. Dej si hapka. Jo. Jenom pomáhám. Ty na čem to hraješ, prosím tě? Počkej, pojď. Pojď si dát zápas. Pojď. Teda jako, že... to myslím. Hej. Pozdrav. Proč se tolik sekáš, kámo? Alright. Já nevím. Tak kvůli tomu Skype. 3, 2, 1, teď. Ty se mrtě sekáš, kámo. Já právě ty se vysekáš a já tě vidím naposledy tam a ty seš úplně jinde. No, je ty se sekáš, mrtě. Nechci si to zmenšit na menší detaily. Teď jako, ale až uvidíš na tom, tak uvidíš, že to je docela jako nefér. No. Nevadí. Teď je to, teď já mám 2 body. Teď, ty se sekáš. Jo, medy. Fér, a tohle jsem se těšil. Sekáš jako kráva. Tak. Já mám toto. My professional opinion? You're dead! Tak můžem. Milujte. Hej, ty se sekáš, počkej, jenom chvilku choď, nebo abys to pak viděl na záznamu. Ty se sekáš jako kráva. Tak tomu, tak to teď... Nesam vůbec. No, já tě vidím úplně. 3, 2, 1, jdem do sebe. To už si jako bojoval? Ale tak... To byl krytý. Ty vole, jak tady ležíš a prostě luba, ty jsi zgebl. Tráčský místo krytý. Tak ty se sekáš, ty, máš, ty máš co kecat. Co děláš? Vole. A jen ne. Jsi kokos. Tak ty vole. Musíš mít dobrý načasování. To se neplatí. Uši. Jo, to platí. Toto bylo sedavácky, to, to ne. To jsem ani nevěděl, že přicházíš. Jo. Ne, neplatí. Jo, to se děje. Ty musíš nevědět toho, že ty šipky jsou rezavý. Pojď. Počkej! Jaký to je? Se na něco podívat. No dělej, tak si... Ej, tam! Ty šipky jsou rezavý. Koukni se na ní. Koukni se na tu šipku. Ona je rezavý. Rezavý. To přejde. Tak, pojď. Já, jedna. Je, tady zase přišel sniper. Od koho? Že tady se odpadl. On pom... To, jo. No, jasně. Jdeš do prdele. To je cvrček, ne? To je Čech. Tak mu něco řekni. Proč bych měl mluvit? Hej, nech toho! Cvrčku! Fuje to! My si tu fajtíme, jdi někam, jdi někam, pryč, už! Jo. Pojď tě poslechnout. Takovej kýt, tyjo. Tak jo, pojď. Už. Raz, dva. A ty jsi dal mě hlapka. Já mám půl, raz, dva. Já ti uberu jednou ti uberu, protože já jsem ti ubral, to by jinak potom nebylo. Já mám půl, ti taky ne. A předtím jsem ti ubral. Ježíš ser to, toto je na novo, pojď. No. Dva. Dobrý, tak jeden. Počkej, doufám, že po mně. Nepůjde po mně, že ne? Asi ne, pojď. Už jsem napsal, ne? Počkej. Jo, dobrý. To teď neplatilo, že jsem se nesoustředil. Můžem. Teď. No, ty seš tady. Tak ho někdo po mně střílí. Super. Mně střílí ten dement. Dobrý, tak znovu do té první arény, hej, tak to bude na dlouho. V té první aréně nikdo není, tak pracujem. 2-1. Toto nepočítat. On do mě... Jo. Tak když do mě vrazí šíp, a
skoro mě zabije. Jsi klid na to. 3, 2, 1, teď. Stresau, jo. Ale no tak, co je? To tobě neutočí. Jenom kolem to vedle tebe běhá. A to říkal mu Ibrsavu, víš, že mě sere. 2, 1, tebe. Tak je toto je poslední, nebo kolik? To bude poslední. Tak bude poslední, okej. Okay. Takže pak nám už bývá už jenom pár klas, už jenom dvě. Mhm. Come get some. I'm gonna beat on your skull. I didn't even know it. Počkej to, on skauto vyvíjíš útice. Ty kdyby se od tě bez tak zastřeli. Head to head. Ser na něj, jdi si vrátka. Mám. Jo, máš půl. Dobře. Mám půl. Pojď. Jdu jen. Tři, dva, jen. Ježiši, ty... No tak teď si bylo ode mě daleko. A nevím jak z něj hitla, ale nevím. Radši budu mouchat tak před sebe předčasně. Že ty se sekáš. Ale no tak už. Krásně. Tak kruci. Tak jo, no, snipa. No, já jsem měl Ibr, že to je. Nevadí, ale tak. Nevím. Teď toto. To už je tak čtyři bato je teďka. Asi jo, já to pak napíšu. Tak jo. Čtyři ba, no, poslední dvě klas. To to platí? Ne. Tak jo. Co? No, toto. Žarata. Ne, žarata. Podívej. To byl jsi mistr světa vodu. Tak jo. Raz, dva. Že ty máš Tak co, nezdrhej ne, z arény, raz. Nebudu srát. Teď, pojď. Jakékoliv jiný. Teď už mi vlastně stačí nic nedělat. No, ty máš to. A ty to nemáš to. Taky? Ty to máš taky? To prohrál. Máš to taky? Jo, mám to taky. Tak si to vem. Jednou. Příště ti vyzvu na to. Počkej. Je mě klesla hápka, že mě nehnívá. Kolik má sniper HP? 125. Jednou tě vyzvu na... Jak se to jmenuje? Odvetu, jo. Tak pojď. Tak pojď. To by mohlo být krásný kritik. Já si nechám, ať mi zlezou hápka, že si tady zlezou. Teď mi slezaj hápka, takže. No, heal me, please. No, už mi to kleslo, honem, jdi. Nepíš a pojď. No. Tady, tak pojď hned. LOL. Tak jo, teď tak, už je, teď spájem. Já se ani moc nesnažím. Jo, jasně. Hej, Dead Ranger platí nebo neplatí? Já, ne, já se fakt nesnažím. Dead Ranger platí nebo neplatí? Ne, neplatí. Dobře. Já mám jenom jediný nůž, a to je tady toto. Podívej se na můj nový taunt, který byl skoro zadarmo. Hej, ten dívej. Spal mě to. Dívej se. Kde seš? Where are you? Tady, dívej. To dobrý tam, prostě. Tak jo, tak já jdu sem. Po toho trošku. Tak. Jdeme. Mě už to jako nějak nebaví tě, proto se nesnažím. Jasný. Pěkně. LOL. Skoro mě vyhýluje. To nemusím chodit. Ne, už dobrý, už dobrý, už dobrý, už nehýluj. Už nehýluj. Už nehýluj. Thank you, doctor.
Tak počkej, až mi to klesne. Tak. Jsem ti trochu pomohl. Ha ha ha. 39 HP. Díky. Dobrý, už dobrý, už dobrý. Tačí. Dobrý, 105. Takhle. Tak ty vole! Tak si dobrý. Doplnit, nebo tady budeme do nekonečna, pane muže. Já ti budu furt dobírat, dokud se nepůjde doplnit. Tak já už to měl hodněkrát, já jsem šel do svýho rohu, ale ty jsi jenom debil, víš? To je... Krásný ta útky, jo? Tak honem. Tak můžem. No tak, už jsem to měl nastavený na backstabu. Pěkně, ale mě se taky ukázal, ten už letěl a ty jsi mi ho dal dřív. Pěkně, to bylo pěkně. No jo, když hraješ za Spy 2 roky, tak už to umíš. Spy je moje druhá nejhranější klasa. Ačky, tak teď už jenom, toto je poslední? Jo, ne? Jo, toto je poslední. Tak pať. Pať ne, bez odpočtu. No, to si. No tak, ale. Mě nehýl, no počkej, tak. Dobrý, pojď. Já se jdu taky hýl. Ty jsi mě nehýl vůbec, co mě jenom tak prcl. No, on po mně hodil sekáček, luxus. Tak jo, pojď. Jdeš? Pojď bez odpočtu. Pojď do mě. Já si myslím, že ti to spadlo. Jsem. Ne! To mě nepovedlo. Já mám mrtě málo, 5 HP, kámo. Teď mě všechno zabije. Tak teď vím, že to neplatí, čeky. Tak ty jsi debil. Co to neplatí? Tak on mě healoval. Žeš, no a co, ale neměl jsi full. Takhle, měl jsem 5 HP, on mě vyhealoval na 50, tak jsem ti chtěl, aby to nebylo takový hrůzný. Ježiši Kriste. Já chci rád fair play. No, tak teď to není fair play, jak vidím. Protože on je healuje. Už mě nehealuje, už to ubývá. No za chvilku, mě nosíš damageovat. Je rád, další. No můžem. Ale, kruci. Skurvený lagy. Ne, to prostě nefunguje. Takový malý výšky. Co? Za mnou stál ten medic, to teď neplatilo. Co se nemohlo hýbat? Dívej se, co dělá, počkej. Ty to neplatilo. To neplatilo, mě bugoval. No. Já za to nemůžu, si vyřít s ním nejsem, no. Ježiši, to, že to bylo jedno, že jsi mi dal backstep a že tě blokuje medic, mě taky hodně lidí blokovalo. No, ty si nestěžil, tak pojď ještě na poslední. No, tebe hodně lidí blokovalo, tebe neblokoval nikdo. Tak pojď, poslední. Poslední kolo. Cheers, doctor. Ach jo. Ne. Co si děláš srandu? Oni mě mají. Já mu ustřelím tu palicu. Když mi tak lesá. No, můžem. Můžem. Tak na mě chceš skočit. Ale kluci, já tu... Proč tam stál? No tak... Takový ty, Mario. Tak dva spajové proti jednomu. Neříkám, že bych vás nezvládl s ambasadorem, ale... Ale jak tě cuda, to bylo úplně vyjet. Bych nechtěl tam. Jo, taky sundám. Pojď, ne? No, ukaž se. Kolik máš HP? No mě s ambasadorem nemáš. Kolik máš HP? 125, neubral ani jedno. No, mě to klesá. Nestřílej.
už za chvilku to bude. Já ho vidím. Zkus. Můžem. Něco zkus. Mrtvej. To zkusím, zkusím tě zabít, kámo. Ale to říkám, že můžu jim spát. Pěkný. To tě zase ne, mě nic to nepřidal, to jenom tak probytlo. Tak dobrý. Teď musím všechno dohlo končit. 4-3. Tak teď se to sečte a uvidíme, kdo vyhrál. Pak ti to oznámím. Celkový body, kolik kdo vyhrál, takže vy to uvidíte. Ale my to ještě nemě, protože to musím já zestříhat a samozřejmě sečíst. Takže jestli se ti video líbilo, nezapomeň tomu dát like, po případě odběr, jestli se ti celková moje tvorba líbí. Jestli se ti líbilo tady toto, tak nezapomeň tomu dát. Samozřejmě like, to už jsem povídal. Ale jestli by si chtěl další tady tyto TF arény, tak stačí jenom, kdyby si prostě dal tomu like, zmiňovaný, a uvidíme se u příštího videa, možná to bude odveta, nebo jak to dopadne, možná budu mít odvetu, nebo budu mít like take odvetu. Takže čuzíme u neskorpice.cz. Čau. Tak jo.